Ty krávo. Dobra, dobra. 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 Dobra, dobra.
Chlapi, ty vole. Jednoduchostí je síla, ale ty vole. Albi,
Ty vole, já jdu. Thank you.
Milane, já točím video, já na tebe nemám čas. No tak co mě voláš, ty vole, když víš? No třeba potom, ale teď na to nemám čas tady.
Koukej, hrajou! Složitě zase, ty vole. Ty vole. Ty jsi splašenej, ty vole. Nedávej mu to. Na vlastu, pojď na vlastu.
Ty vole! To jeho já jdu, ty vole, a ne, nejde. Já jdu, vole. No, to je jenom ulákání do tmy. Okay. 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 Ok
Hodně daleko ptáku. Ty vole, ten, jak to nesleduje vůbec? Ty vole. Ty vole, Matěj, doprdej to nemalým vápnem. Vole, není normální, ty vole. To je brankářovo, tohle se na mě nezlob, ty vole. Vole, nevymýšlejte! Poseru. Pomalu!
chodí trénovat, tak co bych chtěl, ty vole. Nemá odhad na balón, nemá vedení, nemá nic. Jdi do něj, ale... Krásný. Konečně kope někdo rohy, ty vole. To jsou rohy jak bejk. Go!
Komu to tam dával ten Helda, ty vole? Co aby střílel, tak to někam prostrkává, vole.